Ahoj, já jsem Markéta Sofie a to, co držím v rukou, je kus kaká. Je to můj společník, já jsem mimo jiný máma 2 malých dětí a kakao je pro mě moment zastavení. Vyměnila jsem ho před nějakou dobou za kafe, protože jsem zjistila, že to kyselý kafe mi na můj slabý žaludek vůbec nedělá dobře. A na začátku té mojí objevné cesty jsem vlastně vůbec nevěděla, že existuje spoustu druhů a že kakao se vozí z různých zemí, že můžu mít kakao, který je z Ekvádoru, z Mexika nebo z Peru a že každý to kakao vlastně chutná trošku jinak, má jinou sladkost a cítím tam jiný odstíny. Já si kakao připravuju úplně jednoduše, že ho zaliju neúplně vařící vodou, přidám si trochu medu, protože ho mám ráda sladký a potom taky trošku rostlinného mlíka. A jak jsem říkala, je pro mě alternativou ke kafi a je to pro mě takovej moment zastavení během dne. Mám 2 malé děti a nemám úplně prostor na to, abych si dělala doma kakaovou ceremonii a proto hrozně oceňuju to, že ta jeho příprava může být rychlá. A co vy, jak si vy připravujete svůj kus kaká?